Ahoj, já vás dnes vítám u již 11. videa pro geocachingové začátečníky a dnes začneme možná trošku netradičně na našem blogu, který jste do dnešní chvíle mohli vidět jenom v těch videích dole, odkaz na něj. Proč začínáme zrovna tady? Protože jsem vám chtěl ukázat, že jsem přidal tady takhle záložku vlog, kde jsem shrnul ty videa pro geocachingové začátečníky, takže nejenom na YouTube, ale i na blogu se můžete hezky podívat na ty naše videa. A proč začínáme zrovna tady? I ten důvod je jednoduchý, protože tady začnu takovým malinkým rozdílem a takovým rozřazením. Dnešní video bude trošku delší, takže si na něj vyčleňte trošku víc času a jak už jste z názvu videa zjistili, tak dnes se budeme zabývat paket query. Já jsem dlouho váhal, jak to rozlišit, protože v 7. dílu jsme probírali tvorbu seznamů, jak paket query, tak seznamy jsou funkce pro prémiové hráče, to znamená pro hráče, kteří mají zaplaceno členství, a já jsem dlouho přemýšlel nad tím, jak vám tyhle ty dvě funkce rozlišit. A tak jsem nad tím dlouho přemýšlel, opravdu dlouho, protože mě to v začátcích taky nebylo úplně jasný, jak si s těmahle dvouma funkcema poradit, a možná to právě někomu z vás pomůže. V 7. dílu jsme se dívali na seznamy a dneska se máme dívat na paket query. Já mě se nechce to anglické slovo moc opakovat. Ono dost často se setkáte se zkratkou PQ, tak doufám, že to nebude vadit, když budu používat takovou zkratku pro sebe PQčka. Doufám, že to nebude vadit. No, asi to není moc rozšířený, mně se to trošku říká líp i v tom mluveném prostoru. A teď k tomu, v čem je ten rozdíl oproti těm seznamům, který jsme probírali v tom 7. dílu. Rozdíl je v tom, že seznamy, bych řekl, že jsou statický, oproti PQčkům, který jsou dynamický. V seznamech, tak jak jste je mohli vidět ve videu, si vytvoříte nějaký seznam keší a ten zůstává pevný, nějak se v čase nemění. Vy samozřejmě do toho seznamu můžete vkládat další keše, to lze, a vy si ten seznam postupně můžete rozšiřovat. Oproti tomu PQčka, na to se podívám v další části videa, jsou trošku rozdílní, když ten rozdíl nemusí být začátečníkovi na první pohled úplně zřetelný, ale ten rozdíl je jasný. Ty PQčka jsou dynamický. Prostě se v tom čase to složení toho v úvozovkách seznamu, který vy si v tom PQčku vytvoříte, tak se může v čase měnit. Tam se nastavují různý pravidla, různý filtry a vy si tam můžete donastavovat, jak ty filtry mají vypadat. Můžete si tam dát dny, kdy se ty PQčka vytvářejí. A s každým tím dnem, kdy se vám nově vygeneruje to PQčko, na tom to celý je postavený, že vy si nastavíte nějaký filtry a vždycky nově se vám vygeneruje v úvozovkách nový seznam těch keší na základě těch filtrů, který vy jste si nastavili. To je ten základní rozdíl. Jo? Ty seznamy jako takový jsou statický, tam je jasný ten přehled těch keší, který vy jste si tam navolili, ale ty PQčka jsou dynamický, mění se. Můžou se měnit v čase, tak jak vy si nastavíte ty pravidla. To znamená, v seznamech těch, co jsme projídali v tom 7. díle, vždycky budete mít ty keše, které tam máte, ale v těch PQčkách se ty keše mohou měnit. Budou rozdílný s časem. Já nevím, jestli teď jsem se vyjádřil úplně jasně, ale
možná vám potom napoví ta další část videa, do který se půjdeme podívat v zápětí. Tak teď jsem trošku zaváhl, protože mi před mikrofonem prolítla vosa. To teď na podzim jsem úplně nečekal. A tak já doufám, že vám to budu moc osvětlit ještě v tom další části videa. Kdybyste cokoliv nechápali, nerozuměli jste tomu, napište pod to video na YouTube. Já nebo dokoliv jiný vám rádi odpovíme. A teď už se pojďme podívat na to, jak se ty PQčka tvoří, jak vypadají a v čem je vlastně to gro, v čem je ta zajímavost toho těch změn, které můžou probíhat v tom čase a vy si vždycky budete moct stáhnout aktuální v uvozovkách seznam. Takže v tom je ten rozdíl oproti těm seznamům ze 7. dílu. Já vím, že to možná v tuhletu chvíli zní trošku složitě na pochopení, může to dělat trošku zmatek, ale věřte, že ve chvíli, kdy pochopíte tu základní myšlenku, tak se vám zalíbí a určitě si důvod, kdy použít ty seznamy a kdy použít ty PQčka. Tak teď se pojďme podívat, jak se ty PQčka tvoří a jak s nimi pracovat. Přesunuli jsme se na geocaching.com a ukážeme si, jakým způsobem PQčka vytvářet a pracovat s nimi. Takže na PQčka se dostanete buď v záložce hrát, tady paket queries, nebo klasicky přes svůj profil, tady vpravo nahoře, a potom sjedete takhle doleva dolů a je tu vytvořit paket queries. Přesune nás to na úplně stejnou stránku, takže jedno, jaký způsob zvolíte. Jsou tady nějaké základní informace o tom, co to PQčka jsou, o tom, že můžete generovat do souboru GPX nebo LOC, ty potom následně můžete využít třeba v aplikaci, kterou používáte rádi na Androidu, nebo můžete použít je potom třeba i v Garminu, pokud používáte navigaci. Já se ty přesunu takhle dolů, protože ty PQčka jsou každý den generovan v rámci serveru někde na internetu, takže tady potom najdete informace o tom, jakým způsobem jsou ty PQčka generovaný. Doporučuji si to přečíst a nastudovat si to, tak aby jsme zbytečně v tuto chvíli nezabředávali do takovýchhle detailů spojených s tím technickým zázemím toho generování. No a na té stránce potom ještě je seznam těch vašich PQček. To je tohleto. Já tady mám nějaký vytvořen, vidíte jejich název, vidíte, že se tady dají zobrazit výsledky, zobrazit na mapě dny, kdy se mají generovat, já je mám momentálně vyškrtnutý a kdy došlo k poslednímu generování. Tak a my se teď podíváme na to, jak si vytvořit vlastní PQčko. Jsou tady dvě takové záložky, jedna ta prosvícená, vytvořit novou paket query anebo najít kečky podél trasy. Tohle bude další část videa a my se v tuhle tu chvíli zaměříme na to, jak vytvořit nový PQčko tady přes ten odkaz. Takže klikneme na tuhle tu záložku a vyskočí na nás takováhle jednoduchá v uvozovkách stránka, kde uvidíme spoustu nastavení, spoustu filtrů, podle kterých my si to PQčko nastavíme. Takže název, například tradičky, protože já to vezmu jednoduše, beru to tak, že pro vás nejdůležitější je si to potom projít ve chvíli, kdy si to PQčko budete chtít sami zkusit vygenerovat. První tabulka jsou dny generování, takže řekněme, že vy půjdete na kešky v pondělí, tak si to PQčko necháte vygenerovat v neděli. Tady potom zvolíte nějakou další variantu. Označit den poté, co byla paket query daný den spuštěná. To znamená, že tohle se vypne, ona se spustí vlastně jenom jednou. Pokud byste těch dnů měli zaškrtnuto víc, tak se vždycky vypne ten den, kdy byla vygenerována. Nebo spustit PQčko každý týden v označené dny pro někoho, kdo to pokládá za důležitý. A nebo spustit pouze jednou a poté smazat. Vy si vytvoříte to PQčko, ono se vám vygeneruje, smaže se a už v tom seznamu na té stránce předtím už nebude vidět.
Já si tady nechám tuhle variantu, že to chci každý týden v označené dny, to znamená v neděli, tak abych to měl aktuální třeba na to pondělí. Tak, zmiňoval jsem, že maximální počet cache je 10 tisíc, kdybych tam chtěl zadat 10 tisíc, tak mi to nepustí nikam dál. Bude jich tam pouze 1000. Nebo méně, podle volby. Protože jsme tomu dali název tradičky, tak tady zaškrtnu typy cache, tradiční cache. Můžete samozřejmě zaškrtnout těch variant mnohem víc. Já mě teď zajímají pouze ty tradičky. Jakkoliv veliká cache, zajímavý. Takže můžete si tady zvolit velikost cache. Řekněme, že vás zajímají pouze malé a velké. Nebudou vás zajímat mikro, tak zaškrtnete jenom tyhle ty dvě varianty. Další filtr, tady máte na výběr spoustu variant. Cache, kterou nevlastníte, se dostupné všem uživatelům, nebo naopak jsou pouze pro prémiové členy, jsou ve vašem watchlistu, zatím nebyly nalezeny. Tak já si zvolím tady, zatím se mi nenašel. Další pravidlo z filtru je obtížnost a terén. Probírali jsme v minulosti v jednom z videí, jaký je rozdíl mezi obtížností a terénem. Tak já si tady dám třeba, protože nechci, aby to bylo moc složitý, tak si zvolím je menší nebo se rovná a dám obtížnost. Tak abych ji snadno našel, tak dám obtížnost menší než 3, rovno nebo menší. A terén, protože jsem lenoch, tak dám taky menší nebo rovno 3. Zem nemusím vybírat, můžu nechat nevybráno, pokud mi nejde o konkrétní zemi a stát v té zemi, protože dál budu vybírat souřadnice, od kterých se, nebo to místo, od kterého se to PQčko bude vytvářet v nějakém okruhu. Takže já si tady můžu navolit třeba domovský souřadnice, úplně super, nebo řekněme, že pojedu na dovolenou, znám souřadnice toho hotelu, kde budu nadovolený, tak si můžu tady zadat souřadnice. Tady je směrovací číslo, přiznám se, že s tím zkušenost nemám, takže nemůžu říct, jakým způsobem tohle to funguje v České republice a jestli vůbec. Netuším, jo, můžete to někdo napsat pod video, jestli jste to někdo zkoušel, budu moc rád, pokud tam ta vaše odezva od vás bude. Bude to fajn pro ostatní. Tak já tady zadám moje domovské souřadnice, abych tady nemusel nic složitě vyplňovat. Můžu tady zadat, v jakém okruhu od těch domovských souřadnic právě se mi to PQčko bude vytvářet. Takže míle nebo kilometry, pro mě kilometry. A v okruhu dejme tomu 20 km, protože vím, že se dál třeba nedostanu. Tak, založeno, můžu dát nevybráno, nebo minulý týden, minulý měsíc, minulý rok, nebo určitě rozmezí datumu. A tady atributy je zahrnuté ve vyhledávání, takže můžu si třeba říct, že chci, aby to tady bylo vhodné pro děti. A pak jsou tady atributy vynechané z vyhledávání, tak třeba řeknu, že nechci nebezpečnou oblast a nechci, aby tam byly nebezpeční zvířata. Tak, pak tady je nějaký e-mail, na který já si ten vygenerovaný soubor, ten odkaz na něj nechám poslat. A následně formát, který chci, to jsem zmiňoval už na té předešlé stránce. A jestli chci pojmenovat soubor stejně jako to PQčko, proč ne? Jo. A nějaký další výsledky, rady, výsledky teda informace a rady k PQčkům jako takovým. A dáme vytvořit. Tak, PQčko se nám vytvořilo, vidíte, že obsahuje 199 položek podle těch údajů, které jsme zadali. Já teď půjdu zase na tu stránku s těma PQčkama a podíváme se do toho seznamu. Tak já jsem tady měl tyhle ty dvě věci a přibyla nám tady ta tradička. Zatím nebylo generováno, je tady to nikdy. Kdybych se rozhodnul, že ten filtr jako takovej je pro mě důležitý a zajímá mě, ale chtěl bych ho editovat, tak samozřejmě kdykoliv můžu kliknout tady na ten název a zeditovat. Nezapomenu potom na konci uložit. A kdybych teda věděl zase, že
chci jiný den, nebo chci tam přidat ještě středu, tak stačí kliknout takhle na středu, ona se tam přidá a vám se potom to PQčko bude generovat jak v neděli, tak ve středu. Tak, to je v tuhle tu chvíli z vytváření nového PQčka asi všechno. Já je dost možný, že si v průběhu času ještě na něco vzpomenu, tak se k tomu možná vrátím. A v tuhle tu chvíli bychom přešli na to, jak si to PQčko vytvořit podle týhletí záložky, která nese název najít kešky podél cesty. Takže z týhletí části je to prozatím všechno a podíváme se na to, jak se podívat, jak si vytvořit trasu a jak si udělat PQčko podél trasy. Tak pojďme se přesunout na tohleto. Klikneme na najít kešky podél trasy a dostaneme se na takovouhle stránku, kterou dost možná většina z vás vidí teď poprvé, anebo pro ně byla natolik složitá, že se tím do téhletý chvíle nezabývali. Vidíme tady hned na začátku několik popisků, respektive záložek. Můžete hledat existující trasy, to znamená ve světě. Tady je vidět nějaký náhled těch tras, které jsou ve světě veřejný. Takže vy byste na ně případně mohli kliknout a podívat se na to, jak ta trasa vypadá. Já se vrátím zpátky. To bylo hledat existující trasy, hledat podle klíčového slova, samozřejmě taky můžete, vytvořit nebo u nás trasu, k tomu se hned vrátíme, anebo nahrát trasu. Máte vytvořenou trasu třeba ve formátu GPX z navigace nebo z nějaký aplikace nebo z nějaký online mapy, tak ji se můžete nahrát. Tak, a vytvořit novou trasu. Takže my si vytvoříme novou trasu, protože si to ukazujeme od začátku. Tady napíšu jméno trasy, tak dejme tomu, že Otava. Dám vytvořit trasu. Tady je to, překvapuje mě, že i přesto, že všechno je v češtině, tak tohle tlačítko je v angličtině. Nevadí nám to asi. Tak, vyskočí takováhle na nás mapa z popisky. Doporučuji si zase přečíst a vidíme tady takovouhle zmenšenou mapu. Já jsem tomu dal název Otava, protože vám to budu prezentovat na tom, že chci keše podél řeky Otavy. A teď zadám odkud. Takže třeba ze Sušice. A já už jsem to zkoušel, tak je to tady vidět do Horažďovice. Dobře. A dáme hledat. Vyskočila takováhle mapa. Teď vám prozradím takový malý fígl. Za prvý se můžete na tu mapu teda podívat tady přes to tlačítko, dát si ji takhle na celou obrazovku. Tady potom nahoře, mě to teda bohužel se schovalo za tím oknem, je potom zase to zmenšení zpátky. A nebo, když zmačnete, platí to pro všechny prohlížeče, CTRL plus, tak si zvětšujete tu vaší stránku, je třeba pro toho, kdo třeba špatně čte a už na to špatně vidí, tak si to můžete takhle zvětšit. A pokud zase to CTRL podržíte a dáte mínus k tomu, tak to zase zmenšujete. Tak to je jenom takový malinkatý bonus, který já třeba používám. Tak to jsme trošku odbočili. My teď tady máme vytvořenou mapu, která se udělala podél cesty ze Sušice do Hrožďovice. Víte, že to nekopíruje tu řeku samozřejmě, protože tady ta možnost taková není. Tu možnost byste měli, pokud byste si tu trasu tam zadali, pokud byste si ji tam nahráli na té předešlé stránce za použití svého vlastního souboru, ale tady se vám to ukáže podél silnice, respektive nejkratší trasa. Uvidíme v zápětí, že to úplně tak nevadí, že to máme po silnici, že to nemáme podél té řeky. Takže já dám uložit změny a teď vidíte, že se nám ta trasa tak trošku jakoby zjednodušila. Není úplně přesně po té silnici, jsou tam nějaký body, ze kterých to vždycky takhle vede pomocí nějakých úseček, ale z toho zadaného počátečního místa do toho koncového. Nevadí to. Ukážeme si, proč to úplně nevadí, že nám to úplně přesně tu trasu nekopíruje.
Máme tady to naše jméno, Otava, máme tady popis trasy, máme tady klíčové slova. Samozřejmě můžete, nemusíte zadávat. Je to pro to vyhledávání pro ostatní, pokud byste to chtěli dát veřejně. A tady je přesně to zatrhávací políčko zahrnout do veřejného adresáře. Máme v tuhle chvíli vytvořenou trasu a můžete dát buď vytvořit paket query trasy, nebo vytvořit to GPX-ko. Takže buď můžete přejít na to vytvořit paket query, to PQčko, anebo uložit trasu. Protože si to chcem ukázat jako úplně konkrétně a pečlivě, tak já tady nebudu dávat rovnou vytvořit to PQčko, ale dám uložit trasu. Trasa se nám někam uložila, vidíte, že nám to jako nikam, skočilo nám to na stránku zase s tím veřejným vyhledáváním. A ty vaše vytvořené uživatelské trasy jsou v tuhletu chvíli v téhletí záložce. Já na ní kliknu. Vidíte, že já tady mám už ohři, to už jsem si vytvořil někdy předtím. Tady s nějakým popisem, keše podél řeky. A ta naše nová, kterou jsme vytvořili teď, je tady, Otava. A tady je úplně stejné tlačítko na vytvoření PQčka. Takže vy to PQčko nemusíte dělat hned, můžete si jenom vytvořit trasu a to PQčko si udělat někdy v budoucnu. Kdybyste v tomhletom seznamu chtěli mazat, tak kliknete jednoduše tady na název, sjedete dolů a dáte smazat trasu. To my v tuhletu chvíli nechceme. My půjdeme zpátky do toho seznamu a dáme vytvořit PQčko create packet query. Dáte vytvořit. A vyskočí na vás ta vaše trasa. Takovýhle to světle modrý, který tady teď na té mapě vidíte, je ten okruh, ve kterým bude aplikovaný ten váš filtr. A vy teď budete pokračovat úplně stejně jako v té předešlé části videa. Takže řeknete třeba, že to chcete generovat v neděli, spustit každý týden v označené dny. A tohle je důležitý. To je ta věc, o které jsem zmiňoval, že není úplně nutný, aby nám ta naše trasa kopírovala tu řeku. Protože tady je rádius hledání podél té trasy. A ono se to takhle hezky mění. Takže normálně, kdybyste tam dali tady těch 0,2 km, tak by to hledalo jenom podél té trasy, ale vy víte, že třeba na té lodi pojedete, že jo, po vodě, pochopitelně. Tak ten rádius zvětšíte, tak aby vám obsáhli tu řeku. Jo. Tak dejme tomu na 3 kilometry. Možná ani ne. Možná by stačily 2, protože víte, že budete jenom v kempech a nikam jinam nepůjdete, tak jenom takhle na té mapě kouknete, kdy vám to tu řeku obsáhne. Můžeme tam nechat 1,8 km. No a pak už je to úplně stejný jako v té záložce, jako u toho návodu, který jsme si probírali, když jsme zakládali tu novou. Protože tady vlastně taky děláme novou, ale děláme ji podél té trasy. Jo, takže já bych tady třeba napsal podél trasy. Zaškrt bych si, tady jsme si udělali ten rádius, řeknu, že chci 500 keší. Důležitý je to nepřehnat s těma pravidlama, protože kdybyste tam těch pravidel nastavili jako jo hodně a tu trasu jste měli opravdu hodně dlouhou, tady je jenom v uvozovkách asi 20 km, možná ani ne, tak tady těch 1000 keší dáme v pohodě, ten limit. Ale řekněme, že byste si nastavili trasu z Prahy do Bratislavy, ale ten limit těch keší, který můžou být v tom PQčku, jenom 1000, jak jsme si řekli. Tady je to někde zase vidět, nebo tady to vlastně bylo v tom posuvníčku, jo? Ukaž mi 500 kešek, maximum je 1000. A teď byste měli trasu z Prahy do Bratislavy,
Zadali byste tam těch filtrovacích možností strašně moc? Nebo naopak málo, že byste chtěli jako všechny ty tradičky podat té trasy, že byste chtěli z Prahy do Bratislavy všechny tradičky, tak by vám to zašlo v té Praze vyhledávat, že jo? Od toho místa, kde vám ta trasa zašla. Teď to vypadá, že nevím, kde je Praha. On to dost možná opravdu nevím. Tady ještě tam nejsme. A protože v Praze je strašně velký množství keší, tak by se vám mohlo stát, že ten soubor vám vygeneruje jenom keše z Prahy do Říčan. Jo. Nebo u Jílový u Prahy. Protože tam bude vyčerpaná ta kapacita těch keší. Takže na tohle to si dávejte pozor. Ty trasy a ty filtry, pokud bychom tady teď nic nezvolili a měli opravdu hodně velkou trasu, tak bychom si to těch tisíc keší mohli vyčerpat už někde v začátku a pak byste v tom souboru neměli podél té trasy všechno, co tam chcete mít. Takže na to si dejte pozor. Volte uvážlivě ty filtry, kterých tam chcete. Když tam vyberete všechny multiny, tradičky, virtuálky, eventy, všechno taky, tak si strašně rychle vyčerpáte to množství těch tisíc keší a potom byste vlastně tam neměli všechno. Takže, nebo všechno, co tam chcete mít. Takže tenhle ten limit je tam za prvý, se omlouvám, že jsem se v tom takhle zamotal, je tam prostě stanovený limit 1000 keší a ve chvíli, kdy je vyčerpaný, tak ten zbytek té trasy bude prázdnej. Jo, asi mi rozumíte. Jo, ve chvíli, kdy ten limit vyčerpáte ze Sušice, tak u Rabí už byste měli jako plno, tady byste měli jako spoustu těch keší a od Rabí už nic. Jo, tak na to pozor. Tady to asi nehrozí podél té řeky. Jo, proto jsem zmiňoval to, že kdybyste tu trasu nastavili třeba extrémně dlouhou. Jo, třeba právě Praha-Bratislava. Tak a princip potom, takže jiný rozdíl je vlastně tady v těch posuvnicích a princip té práce s těma PQčkama je potom úplně stejný jako u té části, kterou jsme si ukazovali, když jsme zakládali tu novou, protože tady vlastně taky zakládáte jakoby novou. Tak to je pro tuhletu chvíli všechno. Já se úplně jako nebráním udělat třeba druhý díl na tohleto téma, protože je dost možný, že budou nějaké další otázky od vás. Směřujte je právě pod to video, už jsem to zmiňoval. Já vám rád odpovím, určitě vám rádi odpoví i ostatní kačeři. A můžeme třeba udělat nějakou druhou část, můžeme si to nějak doplnit o nějaký další mluvený slovo, nebo to můžu doplnit formou nějakého textu někam do článku a podobně. Tak jo, já jsem strašně moc rád, že jste sledovali tenhle ten náš 11. díl, že jsme vlastně už dneska se dostali až k tomu 11. dílu. Je to pro mě hrozně super. Já se přiznám, že na začátku jsem vůbec nečekal, že se dostaneme až k 11. dílu. Původně jsem si říkal, že jich možná bude 4-5 a teď jsme u 11. Je to hrozně fajn, jsem strašně moc rád za vaše ohlasy, že se vám ten seriál líbí. Někteří mi píší a ptají se na věci, takže to je taky hrozně moc jako fajn, milý, já na to rád odpovím. A to, co říkám vždycky na závěr, lovu zdar, ať se daří při geocachingu a budu se strašně moc těšit u nějakého dalšího videa na téma geocachingu pro geocachingové začátečníky. Takže díky moc a mějte se hezky a užijte si víkend, protože tohle pro vás dělám v sobotu. Tak si užijte. Mějte se moc hezky a ahoj u dalšího videa.